především se domnívám, že přátelství je možné jen mezi dobrými lidmi. Vždyť není totiž nic jiného než úplná schoda ve věcech božských i lidských, spojená s příchylností a s láskyplnou úctou. Myslím také, že kromě moudrosti nedali bohové lidem nic lepšího na dně. Jedni dávají přednost bohatství, jiní pevnému zdraví, další lidé moci či podstám, mnozí dokonce smyslným rozkošem. To však jsou pomíjející statky. Kdo shledává nejvyšší dobro v ušlechtilosti, smýšlí správně. Však právě ušlechtilost je to, co tvoří a udržuje přátelství. Co je krásnějšího, než mít vedle sebe někoho, s kým můžeš směle mluvit o všem, jako se sebou samým. A snášet neštěstí, to by bylo ještě těžší, kdybys neměl nikoho, kdo by je snášel ještě bolestněji než ty sám. A to ostatní? Bohatství slouží tvé potřebě, moc, aby zbudil pozornost, pocty, abys byl vážen. Rozkoše, aby abys jich užíval, zdraví, abys necítil bolesti a mohl vládnout tělem. Přátelství však v sobě schrnuje nejvíc výhod. Kam se obrátíš, všude je po ruce, nikde není vyloučeno, nikdy není nevčasné, nikdy na obtíž. Nemluvím však o prostém a všedním přátelství, ačkoliv i to má jistě své výhody. Nýbrž opravem a dokonalém přátelství, jako bylo přátelství těch, jichž jen málo uvádějí dějiny. A jako přátelství schrnuje v sobě přemnoho výhod, tak vyniká nad všechny pozemské statky zvláště tím, že nám svítí do budoucna radostnou nadějí a nedá nám ochabnout nebo klesnout na mysli. Kdo totiž pohlíží na pravého přítele, pohlíží na svůj vlastní obraz. Proto jsou nepřítomní přátelé s námi. A což zní ještě podivněji, mrtví přátelé jsou pro nás naživu. Tak veliká úcta, vzpomínka a touha přátel je provází. Jestliže někdy zazáří příklad obětavosti v přátelství, buď že jeden vezme na sebe nebezpečí, jež hrozí druhému nebo je dokonce sdílí, zdaš si ten čin nezaslouží svrchované chvály. Jak pochvalné volání zaznělo nedávno celým hledištěm při nové hře Marka Pakuvia. Když král nevěděl, který z obou nadíků je Orestes, a přítel Pilades se vydával za Oresta, aby byl usmrcen místo něho, Orestes však trval na svém tvrzení, kdo je. Tu diváci povstávali a tleskali, ačkoliv to byla pouhá hra. Co by byli asi činili, kdyby to byla skutečnost? Když tedy často přemýšlím o přátelství, sám se, sám sebe, zda touha po přátelství vznikla z pocitu naší slabosti, či zda je nějaká důležitější a vznešenější příčina v samotné lidské přirozenosti. Zdá se mi však, že přátelství vzniklo spíše z touhy po lásce, nežli z uvažování, kolik užitku přinese. Zřetelně se to jeví u lidí. Nejprve totiž v lásce mezi rodiči a dětmi, potom v podobném pocitu lásky, když nám štěstí přivede do cesty někoho s jehož charakterem a povahou se shodujeme. V takovém člověku spatřujeme zářivý vzor šlechetnosti a ctnosti. Někteří lidé říkají, že je třeba vyhledávat přátelství pro ochranu a pomoc, nikoli pro příchylnost nebo lásku. A tak prý tím více dychtí po přátelství ten, kdo v sobě cítí málo pevnosti a sil. Proto prý ženy častěji hledají záštitu přátelství než muži, chudí více než zámožní, nešťastní více než ti, kteří se pokládají za šťastné. Krásná to moudrost. Jako by odstraňovali slunce ze světa ti, kdož odstraňují ze života přátelství. Na dneš nemáme od nesmrtelných bohů nic lepšího, nic příjemnějšího. Jaká tedy je ta jejich bezstarostnost? Na pohled sice lákavá, ve skutečnosti však v mnohém směru hodná zavržení. Není přece správné, když upustíme od dobrého skutku jen proto, abychom neměli starosti. Dobrý člověk se přece raduje z dobrých skutků a rmoutí se nad jejich opakem. Jestliže je moudrý člověk přístupný duševnímu zármutku, a jistě je přístupný, nemáme-li se domnívat, že jeho duši byla vyrvána veškerá lidskost? Proč bychom měli ze života vyhladit přátelství, abychom pro ně nemuseli podstupovat obtíže? Proto nás těší přítelovo štěstí, rmoutí nás jeho nehody. Tato úzkost, kterou snášíme pro přítele, nemá ovšem tolik síly, aby mohla vymítit přátelství ze života. Vzniká tedy přátelství, jak jsem již řekl, když poznáme ušlechtilou bytost. Bylo by totiž podivné těšit se z mnoha marností, jako například z pocty a slávy, ze staveb, šatu a ozdob, a netěšit se z ušlechtilé bytosti, jež dovede milovat a lásku oplácet láskou. Nic přece neblaží více, než opětovaná příchylnost, než vzájemné prokazování ochoty a úslužnosti. Právem také lze dodat, že není nic, co by k sobě přitahovalo více, než podobnost charakteru. Je jistě správné, že dobří lidé milují dobré a připoutávají je k sobě tak, jako by s nimi byli zpřízněni rodem. Mezi dobrými jistě existuje jakási příchylnost, která je přirozeným zdrojem přátelství. Myslím tedy, že ti, kdož neprávem vidí v přátelství jenom výhody, mají nejpůvabnější pouto tohoto citu. Výhoda získaná přítelem netěší přece tak, jako láska přítelova sama a blaží jen to, co je dáno z lásky. Přátelství se tedy nepěstuje z chudoby, Nibrž právě ti, kteří mají moc a bohatství a nejméně někoho potřebují, jsou nejštědřejší. A nevím ani, bylo-li by dobře, kdyby přátelům nic nechybělo. V čem by se byla mohla osvědčit naše vzájemná láska? Kdyby byl Scipio, nikdy nepotřeboval mé rady, mého přispění, mé pomoci. A takto vzácné přátelství mezi mnou a Scipionem nevyplynulo z užitku, avšak užitek nám vyplynul z něho. V přátelství je ovšem třeba stanovit jakési hranice a meze. Bývá o tom pronášeno trojí mínění ale já neschvaluji žádné. To jedno praví, že máme přátelé milovat jako sebe sami. Druhý názor je, že naše příchylnost k přátelům má přesně odpovídat jejich příchylnosti k nám. Třetí, že každý má být přítelem ceněn tak, jak cení sám sebe. Ten první názor se nesrovnává s pravdou milovat přítele jako sebe samotného. Co všechno učiníme pro přítele, co bychom pro sebe nikdy neučinili? Prosíme člověka nehodného, s pokorou žádáme, tu si zase drsně na někoho vyjedeme a dotíráme naň velmi prudce. To vše není dost čestné, jde-li o nás. Jde-li však o přítele, je to docela v pořádku. A tak je mnoho věcí, z nichž si dobří mužové utrhují ze svých výhod tak, že z nich mají užitek spíše přátelé, než oni sami. Druhý názor omezuje přátelství stejnou měrou úslužnosti a náklonnosti. To znamená brát přátelství na příliš jemné váhy, aby poměr příjmů a vydání byl stejný. Zdá se mi, že pravé přátelství je bohatší a že neuvažuje tak přísně, aby nevydalo více, než přijalo. Vždyť se musíme obávat, že by v přátelství přišlo něco na zmar, nebo že by padlo na holou půdu, nebo že by se naměřilo vrchovatěji, než je třeba. Nejméně dobrý je názor, že má být každý oceňován tak, jak cení sám sebe. Často jsou totiž někteří lidé tak sklíčení na duchu, nebo jen chabě doufají, že by se mohl jejich los zlepšit. Není tedy správné, aby měl přítel právě takovou špatnou náladu. Spíše se má ze všech sil snažit, aby pokleslou přítelovu mysl povzbudil a roznítil v ní lepší naději a veselější myšlenky. Podle mého mínění je tedy třeba dbát jiných hranic. Aby totiž chování přátel bylo bez hlavně však, aby byli zajedno ve všem, v úmyslech i žádostech. Znovu tedy zdůrazňuji, že přátelství je jediná věc na světě, o jejímž užitku jsou všichni přesvědčeni. Mnozí si neváží bohatství a pohrdají podstami, ale všichni se shodují v názoru, že bez přátelství není život životem. Chceme-li žít jen poněkud ušlechtile. Přátelství proniká životem všech lidí. A dokonce i kdyby byl někdo tak drsný a tak hrozné povahy, že by se lidem vyhýbal a nenáviděl je přece i on by si musel vyhledat někoho na němž by si vilil jed své trpkosti kdyby nás nějaký bůh odnesl na poušť a poskytoval nám tam dostatek všeho přitom nám však odňal možnost spatřit člověka kdo by mohl snášet takový život komu by úplná osamělost nekazila požitek ze všech rozkoší a darů kdyby i někdo vystoupil na nebe a schlédl soustavu vesmíru a krásu hvězd, nebude mít pro něho ten pohled žádný půvab. Jistě by však byl ten pohled okouzlující, kdyby měl někoho, komu by o té nádheře vesmíru mohl vyprávět. Závěrem chci zdůraznit, že jen ušlechtilost zjednává a udržuje přátelství. V ní je soulad všeho, o čem jsme hovořili. V ní je stálost, v ní je důslednost. Když se objeví a zazáří svým světlem, a když totež pozná a spatří u jiného. Tehdy se k němu přiblíží a navzájem přejímá, co má druhý. Tehdy vzplane buď láska nebo přátelství. Milovat pak není nic jiného, než zvolit si člověka, jež bychom milovali bez ohledu na potřebu a užitek, který přesto sám z přátelství vyplyne, i když nebyl naším cílem. Tohoto životního cíle musíme dosáhnout mezi svými vrstevníky, s nimiž jsme jaksi společně vyběhli do života. Poněvadž však je lidský život křehký a krátký, máme vždy vyhledávat lidi, které bychom milovali a kteří by milovali nás. Zmizí-li totiž ze života přátelská láska, zmizí veškeré dobra.